Takže vítajte všetky vás zdravím, mogaře a dcerky. Jestli jste si toto video pustili buď záměrně, anebo jenom náhodou, jste na něho narazili, nebo nějakým způsobem jste to třeba i nechtěl zapli, tak bych byl velice rád, kdybyste se podívali až do konce. Ne, že byste se dívali jakože na mě, to určitě ne. To klidně můžu dát i tak záběr bokem radši. Ale z toho důvodu, že toto video bych chtěl věnovat kolegovi dřevorubci do jižních Čech, konkrétně do Nové Bystřice. A ten dřevorubec se jmenuje Martin Dohnal. Abych se vrátil trošku na začátek, jak tomu vlastně došlo, nebo proč tady to video vzniklo. Přišel jsem na tady tu zprávu vlastně i tak dá se říct, že náhodou. Manželka mě to ukázala na Facebooku, protože já nemám žádné ty sociální sítě. Martin měl v lese úraz a to bohužel tak nešťastný, že spadl na něho strom a je od pasu dolů ochrnutý. No a tak když jsem se na to díval tak jakože nějak podrobněji, tak jsem zjistil, že Martin je z Nové Bystřice. A protože do Nové Bystřice jezdíme k rodině, tak jsem zkusil zehnat na Martina telefon. To se mně podařilo. Tím bych chtěl poděkovat Zdendovi Benešovi za číslo na Martina. A zkusil jsem Martinovi zavolat, že? S Martinem jsme se nikdy neviděli, vlastně neznáme se. No ale tak, když jsme spolu vykládali, tak mě napadlo, nebo už předtím, než jsem mu volal právě, a což byl i ten důvod, asi jak jsem zháněl ten telefon, mě napadlo, že bych zkusil udělat nějaké video, a kde bych zveřejnil vlastně ten jeho příběh a trocha ho podpořit tady v tom. Martin říkal, že by byl rád, že by ho to i potěšilo. No a tak z toho důvodu vlastně vzniklo tady to video. No a protože Martin bývá v bytovce v 3. patře, tak si dovedete představit určitě, že nějaké procházky, nebo spíš výjížďky ven asi na vozíku z toho 3. patra nebude nic příjemného. Protože Martinovi kamarádi mu založili účet, takže tímto bych vás chtěl poprosit, a po případě, kdybyste měli někdo zájem nebo chuť, nebo ty prostředky Martinovi nějak finančně pomoct, tak na to číslo, co je vlastně buď tady, anebo v popisku bude ještě, tak nějakou finanční částku přispět. Vím, že se to může stát každému z nás, protože stačí vteřina nepozornosti nebo nějaké nedbalosti nebo něco a každému z nás se může ten život otočit úplně hore nohama. Takže není to jenom o tom, že každý myslí na sebe, a je to o tom, že si aj tak jakože pomoct jakože lidsky. Vím, že v dnešní době je to asi také trocha složitější, že hodně lidí přišlo o práci, takže těch peněz asi tolik nemá. Nebo vůbec jakože třeba nemají tolik peněz. Ale myslím, že jakákoliv částka určitě pomůže. Takže tím bych vám chtěl poděkovat. Buď co jste už poslali peníze, nebo se rozhodujete, že byste poslali Martinovi peníze, tím bych vám chtěl ještě raz poděkovat. Jak za mě, tak si myslím, že i za Martina. A Martine, tobě přeju pevné zdraví. Pokud možno, tak ať to jde jenom k lepšímu. No a doufám, že je tam nějaká naděj, že se budeš moct postavit
zpátky na nohy. A nejenom na nohy, ale že budeš moct i jít zpátky do lesa. Takže Martine, držím pěstí a ahoj. A vám všem ostatním moc děkuju. Čau. No a když jsem s Martinem ještě mluvil, tak mě to i tak připadalo podle hlasu, nebo aj jakože tak, jak jsme ten rozhovor vedli, tak mně připadalo, že Martin to nevzdává. Při takovém zranění vlastně, co měl, nebo co má vlastně, takže se snaží ještě nějak vlastně bojovat s tím, ale hlavní můj takový nějaký úmysl byl zveřejnit Martinův příběh vlastně a požádat vás tak o finanční podporu, za což vám moc děkuju.